náročné. Karel Kudec. To už dobar. To bude Pepe, ona se trhne, určitě, ale ne, drží. Asi má pevný stisk. Že Karel? Tahne ju, nechce. Potrpe ho. To je znamená šprajcla. Ten tak má rytmus v těle. Asi má rytmus i na po mně. Martička každopádně. Martičně bude hopsat. Tleskej. Martička, taky vždycky lezá na pódium, podpora. Ten Karla lezla i do zákulisí. A už se... Mám stravila. To byla záponou. Kai, Kainko, Kai. Kainko, Kai. Pode?